Tak, ahoj lidi. Díváte se přišli do svého dnešního videa. Dneska tady mám videjko na téma kvadratické rovnice se záporným diskriminantem, což vede vlastně na problém odmocnění náze záporného reálného čísla. Takže doteď jsme si vlastně říkali, jo, že odmocnění ze záporných reálných čísel není definovaná, že to prostě nejde. V komplexní čísle jsme se dozvěděli, že to jde, a v dnešním videu si to nějak celý dáme dokupy, tyhle dva poznatky. Takže začneme nějakým příkladem. Kolik je třeba odmocnina z minus 16. No tak, jak na to? Dělá se to tak, že vlastně z té minus 16 vytknu minus 1. To je odmocnina z minus 1 krát krát 16. Součin pod odmocninou můžu roztrhnout, podíl taky, určitě ne součet a součin na to, součet a rozdíl, na to pozor. Častou chybou je, že studenti roztrhávají tohle na odmocnina z A plus odmocnina z B, ale to nejde, jo, prostě má zde to jenom, když tam je násobení, případně dělení, to jde roztrhnout, ale součet a rozdíl nejde. To je taková poznámka bokem. Takže to roztrhnu tady. Jsem nechtěl. Odmocnina z minus 1 krát odmocnina ze 16. No a jak víme, tak naše oblíbené jíčko i na druhou je minus 1. Takže odmocnina z minus 1 je odmocnina z i na druhou, tedy i. To je vlastně jedna a tatáž definice imaginární jednotky. Takže to i krát odmocnina z 16, no a je to 4i. Z druhého pohledu to může být samozřejmě minus 4i, to by fungovalo taky, jo, samozřejmě. No a takhle to je. Takže, co si z toho lze všimnout? Když máme odmocninu záporného čísla, dám nový příklad, tak to odmocním, jako kdyby to bylo kladné číslo a dám za to ičko. Hotovo. Jo? Nemusím to takhle pokaždý. A tohle je jenom názorný postup, jak se k tomu dostanu. Ještě jeden příklad. 265, ne. 256. No tak to je. Jo, on se říká 50 je 16 a mám tam minus, z toho minus jedničku ještě, z toho odmocnina i. Hotovo. Jo, úplně jednoduše se to dělá. No a když už umíme tohle, tak nebude takový problém řešit vlastně i kvadratický rovnice, který ten diskriminant už budou mít ošklivej. Takže nejdřív si dáme příklad, kde to problém nebude, aspoň myslím, že to tak je, a jen si osvížíme kvadratickou rovnici pomocí vzorce, protože třeba tohle přesně v tomhle videu bude asi poprvé pro mě za půl roku, co řeším kvadratickou rovnici pomocí vzorce. Buď to rozkládám, což tohle videu nechci, nebo kalkulačka. Jo, takže to Petáková 139, cvičení 60. Jo, příklad A. Teď hodně počítám z Petákový, protože mi přijde taková nejvhodnější na moje účely. Takže s neznámou v komplexní čísle připouští komplexní neznámou. Takže x na druhou minus 5x plus 5 rovná se 0. Takže, jak se tohle to řeší? No, známe všichni určitě slavný vzoreček, který na tohle to je. Ten ale vyžaduje, aby jsme správně určili koeficienty a, b, c. To v tomhle případě nebude problém, protože tam prostě nic není. Takže z fleku píšu A je 1, B je minus 5 a C je 5. Zjednodušeně řečeno, pokud použiju tenhle vzorec, který napíšu, ještě je takhle. Všichni známe proč, protože většinou, když už někdo moc neumí počítat, tak kvadratickou rovnici řeší vždycky přes ten vzorec. Je super, že každou rovnici řeší bez ohledu na koeficienty a bez ohledu na to, jestli je neznáma v komplexních číslech, v reálných číslech, a vždycky navíc to řeší v konstantním čase. Z hlediska algoritmu je to nejlepší rozhodně, ale když se mi nechce psát, musím použít něco lepšího. Pro tenhle vzorec platí, že Ačko je vlastně koeficient u kvadratického členu, Bčko je koeficient u lineárního členu a Cčko je absolutní člen, jo?
Takže to musíme správně určit. No a jenom dosadíme. Takže x1, 2 je 5 plus minus odmocnina. B na druhou je 25. Vzhledem tam je B na druhou, tak znamínko nemusím řešit. Jo, jestli tam je 5 nebo plus 5 nebo minus 5, je úplně jedno. Minus 4 krát 1 krát C, tedy minus 20, lomeno 2. No a to se rozpadne na plus, tak já to asi napíšu takhle. Jo, 20, 25 bez 20 je 5, je to pod hodnocinu. Tak. Takhle to je, když to není rychlý opáčko, jenom jsme si dali. Když tam není žádný problém a diskriminant, jo, diskriminant je samozřejmě B na druhou minus 4AC. Pozor, diskriminant není odmocnina z B na druhou minus 4AC. To je odmocnina z diskriminantu. Diskriminant je jenom to pod tou odmocninou. Ale to je detail. Takže dáme si příklad, kdy už to bude komplexní. Je to hnedka Bčko. Ve stejném cvičení. 5x na druhou minus 2x plus 1 je rovno 0. Ještě jsem zapomněl, aby tyhle si čísla byly správný pro ten vzorec, tak na pravý straně mu a druhý musí je vždycky 0. Takže, zase sepíšeme koeficienty, Ačko je 5, Bčko je minus 2, Cčko je 1 a jdeme vzorec. x1, 2 je tak, že minus B, tedy 2, plus minus odmocnina, B na druhou, tak to je minus 2 krát minus 2 je 4. Minus 4 krát 5, jo. Lomeno 2A, 2x10 je, 2x5 je 10. Což se nám rozpadne na jeden příklad, který je 2 plus odmocnina z minus 16 lomeno 10. No a druhý tam bude 2 minus. Takže pojďme se nejdřív podívat na tuhle odmocninu. Odmocnina z minus 16, jak jsme si říkali, že to je? No je to tak, že to odmocním, jako kdyby to bylo normální. A dám za to Ičko. Tohle by se dalo zkrátit ještě dvojkou. Jo, samozřejmě. No a druhý případ je to samý, akorát tady bude minus. Tady to dvojkou. 1 minus 2i. Takhle to je. Povšimněte si, že vzhledem k tomu, že Ičko se mi, pokud jsou koeficienty reální, tak Ičko se mi může vyskytnout jenom tady v tom členu, takže jsou to vždycky čísla komplexně sdružená. Jo? Když to vyjde v komplexních číslech, tak jsou to vždycky komplexně sdružená čísla. Takže vidíte, že to je úplně to samé. Není na tom v podstatě co řešit. Odmocnina z záporného čísla je jako odmocnina z kladného čísla, akorát za to dáme Ičko, úplně jednoduše. Jo? Je to sice takový, řekněme, velmi nematematický vysvětlení, ale tohle to dokonce funguje. Většina takovýhle rádoby pseudopravidel moc nefunguje a tohle funguje. Tak jo, x1, x2. Obvykle potrhnout dvakrát, aby to bylo přehledný. Aby se nepletl s tou zlomkovou čarou. No, a to je ono. Plus, minus, vždycky klasika. Takže dáme ještě dva příkladky, tohle je takový lehčí video spíš. Mohrem dobrý pro mě, protože by se mi pak mohlo stát, že bych zapomněl ten vzorec na tu kvadratickou rovnici. Což by nebylo určitě dobrý. Protože třeba u maturity se nesmí používat kalkulačka, která umí řešit rovnice, jak polynomiální, tak nepolynomiální. Což pro mě by byl třeba problém, jako jsem se na to navykl. Ale třeba na druhou stranu tam bude, z polynomiálních tam bude určitě jenom kvadratická a lineární. Jo. Takže příklad. Kubickou by tam asi nedali. 3x na druhou minus 2x plus 1 je rovno 0. Takže zase, když řešíme ručo, jo, tak se píšeme koeficienty. B je minus 2, C je 1. Můžeme to splitnout nějak takhle. No a jdeme vzorec. Já tady nemám napsané, ale myslím, že všichni ho známe. Pokud teda nejsme zhejčkaný chytrýma kalkulačkama, takže to dáme i bez toho. Takže x, 1, 2 se rovná minus B, tedy 2, plus minus odmocnina, z B na druhou, to je 4, minus 4
krát jedna, teda jedna, tam není jedna, 4 krát 3. 4AC, Cčko je 1. Lomeno 6, že jo? 2, 2A, 6. To souhlasí, tady to je 2 plus minus odmocnina z méně 8, jo? Lomeno 6. Tak, teď tady máme vlastně zase zápornou odmocninu, takže to upravíme. 2 plus minus i odmocnina z 8 lomeno 6. Tím jsme vytáhli to minus a ještě 8 to je 4 krát 2, takže to můžu vytnout, můžu z té odmocniny, můžu to částečně odmocnit a vysunout z ní 2 na druhou. Tedy 2 plus minus 2i odmocnina ze 2 lomeno 6. No a to se rozpadne na 2. Ještě to samozřejmě zkrátíme dvojkou, takže 1 plus i odmocnin ze 2 lomeno 3, to je jeden kořen, a druhý 1 minus i odmocnin ze 2 lomeno 3. Hotovo. Zase trivialitka, jo. Není tam fakt co hledat. Učili jsme se, že to nejde, jde to, co na to říct. No a dáme asi poslední příklad, tohle videjko teda nechám kratší. Jeho cílem je vlastně ukázat, že to je úplně v pohodě a není s tím žádný problém. Tak jo, tady už to nebude taková sranda. No já to zkusím. X na 4i x minus 8. Co když ABC budou komplexní? No tak to zase asi nebude takový problém, jinými slovy. Takže Ačko je 1, Bčko je minus 4i, Cčko je minus 8. Jo, se píšu koeficienty. Zvlášť když v tom koeficientu je bordel, jako tady v tom prostředním členu, tak o to lepší je si to napsat. No a jdeme. X 1, 2 rovná se čárka. Nebo 0, 1. Můžete psát, kde zvykli, nechci od 0. Minus B, minus, tohle, minus 1 krát tohle bude 4i, plus minus odmocnina, z B na druhou. No tak B na druhou je 16, ale i na druhou, tedy minus 16, minus 4ac, minus 1 krát 4 je 4, krát 1 je minus 1 krát 4 je minus 4, krát 1 je minus 4, krát minus 8 je plus 32. Lomeno 2. Což je 4i, tady 32 bez 16 je 16, odmocnina je 4, jo. Já si myslím, že už to rozepíš, no to je jedno. No a to je, teda 4i plus minus 4 lomeno 2, a to se rozpadne na, zkrátíme rovnou 2, 2i plus 2, no a 2i minus 2. Hotovo. Všimněte si, nejsou to komplexně sdružený čísla už, jo? Když už to A, B nebo C budou komplexní čísla, nebo komplexní čísla, jo, ale s nenulovou imaginární částí, tak už to určitě nemusí být jako komplexně sdružený. Tohle co není, jo, pozor. To musí být jiný znamínko u imaginární části, tady to je u reální části, jo. Ale jinak, i když tam prostě je A, B nebo C komplexní, zase není to žádný problém, jo, vůbec. Problém by byl, kdyby Ačko bylo komplexní, by se museli komplexně dělit, ale ani to by nebyl problém, i když dělení už je oprus. Takže odmocnina záporného čísla odmocním, jako by to bylo kladný, a dám za to ičko. Hluboce nematematické pravidlo, ale pro reálná záporná čísla funguje. Kvadratická rovnice, jak ji řeším, připomenutí, protože říkám, věřím, že dost z vás si tu nějakou lepší kalkulačku pořídilo a umí používat, takže to. Takže vlastně už lehce zdegenerovala, takže se píšu koeficienty. Důležitý zvlášť, když je tam bordel v tom koeficientu, jo, jako je tady. Se píšu koeficienty, dosadím do vzorce, vzorec si pamatujeme asi.
dávám bacha, když tam záporný diskriminant, tak to budu moc mít, jako kdyby byl kladný a dám za to jíčko. Jo? Nic za to není. Nevím, není tam co hledat. Tak jo, tak doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, prosím o hodnocení, pokud ne, tak taky, aby věděl co zlepšit. Mějte se pěkně, mějte se hezky, na viděnou, shledanou a ahoj.